Po roce zas Vánoce přicházejí a je třeba je řádně uvítat. V Josefově se všichni sejdou u kostela, starosta rozsvítí stromeček, kdo chce, dá si pálenku na zahřátí a společně si zaspívají koledy. Zpíváme si koledy, rozsvítí se stromeček, bouchneme šampus, rozleje se pálenka. Slouží to prakticky k tomu zahájení toho adventu, kdy ty lidé se tady sejdou, povypráví si. Dneska je teda velká zima, tak ale věřím, že to nikomu nebude vadit a budou debatovat lidi přes, nebo debatovat, budou si spíš povídat a zahájí tady ten advent tím příjemným setkáním a budeme spolu čekat narození Krista. Josefovské akce, aspoň mi to tak přijde, tak jsou vždycky o tom, že se ty lidi jako pokopy sejdou a na to jsou hlavně teda mířené. Mýlím se nebo s tím souhlasíte? Máte samozřejmě pravdu, tady toto je primárním cílem naším, to potkávání, setkávání se, protože jsem přesvědčený o tom, že to je v dnešní době velmi důležité, kdy ty lidé jsou pospolitě, potkávají se, baví se, vzpomínají na to své mládí anebo na to, co ten rok přinesl a myslím si, že tím, že se právě potkávají ty lidé, tak to neskutečným způsobem udržuje tu kulturu a ten život v té obci. Tak odkud jste? Z Lipové Lázní, v Jeseníkách. To je celkem daleko tady od Josefova. Je, ale mám tady vdanou dceru. Takže jste se přijela takhle na Vánoce, první adventní neděle. To taky, ale pracuji v Blansku, tak to mám blíž k dceři než domů. Takže první adventní neděle se tady slaví v Josefově. Ano, slaví se tady. A jak se těšíte na Vánoce? Já to mám takové jiné, já se na Vánoce jako těším, ale i netěším. Pracuji v obchodě, takže pro nás teďkom bude těch 22 dnů do Vánoc velmi těžkých. To chápu, když se nakupují dárky a tak. Co říkáte na tuhle vlastně sešlost, protože josefovské akce tak jsou většinou o tom, že se vlastně ty lidi sejdou do kopy, tak co na to tady říkáte? Jako Josefov je úžasná obec, jako jezdím sem strašně ráda a opravdu to je úplně jiné než třeba u nás. Tady ty lidi jsou u sebe, je to tady takové, jako kdyby jsme byli v kruhu rodinem, je to tady fakt pěkné. Tak jak se těšíte na Vánoce? No tak jak každý druhý, že no. Tak, no. A co říkáte tady na tuto akci? Sejdete se tady všichni? No, nádhera, to je úplně božské to. Oslí ovce valaši, při betlémském salaši, hajdom, hajdom, tydli dom, hajdom, hajdom, tydli dom, hajdom, hajdom, tydli dom, hajdom, hajdom, tydli dom. Anděl se jim ukázal, do Betléma jim kázal. Hajdom, hajdom, tydli dom, hajdom, hajdom, tydli dom. Krásný je, veliký je, čaju jsme navařili dobrého, svařák sice nebyl, ale starosta má. Štamprlky. Jak se těšíte na Vánoce? No na Vánoce jako každý rok se strašně moc těším, hlavně na vnoučata, protože ty mají největší radost. Letos teda budeme mít poprvé takového dvouletého, který prostě na všecko hledí očičkama, jo, takže to bude taková ještě taky pro něho sláva. My vám takové vždycky překvapení, jak pro dospělé, tak jako pro ty děcka, takže doufám, že letos taky něco vymyslím, sice ještě moc nevím teda jako co, ale jako říkají, že bývají u nás moc pěkné Vánoce jako nevěsty, že si to užiju, nejenom ty děcka, takže jako není to za samozřejmě jenom o dárkách, jo, protože jsou to takové maličkosti, ale jako těším se, že zaspívají zase pěkně koledy, když chodí, jako zpívají dvojhlasně, někdy trojhlasně, takže jako je to pěkné, tradice udržujeme, chodíme na večeru, jako teď jsme byli, protože se dcerou odstěhovala, takže chodíme k ním na večeru, já teda navařím a potom přijedeme k ní, no a potom se všetci zase sejdu, všechny děcka se u nás sejdu na ty svátky, na takové prostě posezení a pokecání, jako vánoční svátky já miluju. No to my samozřejmě taky a vypadá to, že i spousta dalších Josefáků.